tohle je ten malý chlapeček. Chceš o tom mluvit? Bude to naše malý tajemství, jo? Ježiši Maty, nebuď trapný. Jsi tě brácha hlídá. On tam spíme se ségrou. Když je mi smutno, tak se zahraju na housle. Čeho se bojíš? Trocha adrenalinu. Nic víc? Nejsem tu na dovolení, chci natáčet a na tohle nemám čas. To mě jako balíš? Zabírá to. Takový zasranej slaboch!